Čau, máme tu další den našeho roadtripu, právě se nacházíme kousek od Nice, přímo na pobřeží, někde tamhle je náš hotel, kde jsme spali. No a dnešním plánem je už jako pomalu se začít vracet do Čech, ale to nám zabere ještě pár dnů. Vypadá to, že budeme spát v Milánu, ale první, ještě předtím, než to uděláme, tak se pojedeme projet na nějaký pobřežní cesty, uděláme si dronové záběry a pak najdeme prostě nějaký super místa, kde můžeme natáčet. Tak pojďte s náma. Tak co? Až vám si tu značku, tamhle tu, na další hodiny. Koukáme na ní, viď? Bych ji nenápadně hodil do kufru, vešla by se. Vešla by tam ještě místa, dneska Praha. Se tam složilo nějak líp než normálně. Já to nechápu, já jsem to dneska dal ty kufry a ty tam obrovský kus místa, říkám. Ale nechybí na mě nějaký jako maťoch. Evolution. A tak teď zase utíkáme do hor, jedeme do Col de Bonnet, což by měla být nějaká hora přímo, nebo nejedeme do Col de Bonnet, ale jedeme ke, protože to je název hory. A je to někde tady. Když se podíváme, tak to vypadá jako celkem dost hornatá oblast. Cože? Jak se to naklání ten Peugeot? Že hlava nám ujíždí ten Peugeot. Takže jo? Je to tady 140. Nám fakt prostě nakopal nás Peugeot 206. Nás tady celou dobu blokoval prostě nějaký Volkswagen, kterýho jsme předjeli na dálnici. Ten Peugeot nás předjel a tak jsme říkali, super, bude nás blokovat na těch horských cestičkách a on nám ujel na těch horských cestičkách. Už je tamhle vepřed. Základní Peugeot 206. To mě posl... On nás dal na té dálnici, ta 206, a pak i na těch zatáčkách, my jsme dal tam vyjeli z první serpentíny a já už jsem ho tam viděl prostě o 4 zatáčky dál. No, já jsem pro to zkusil, ale říkám, ty no, radši je pak vesnice, že jo, a to jako... A pak naštěstí ty motorky zpomalili, takže no. ještě jsem mu chvilku podělili kupu. Ale bez šance. Věříš tomu natolik? Možná, nevím. Kam to chceme dát? Ale já bych to dal... Do cesty. Kdyby to spadlo, že? Ale tohle to není rovnej ten. Dobře. Vražme ten obrousek, prosím. Jako takhle, to, že to je čistý, tomu pomáhá, že jo? Takže by to asi chtělo. Už tam nejde. Ale protože točíš doleva. No, já jsem se neptal. Já tam nevidím. Já mám závrat jak debil. Jo? Mhm. Bojíš se výšek? Ty vole, já miluju výšky, ale tady z toho mám fakt závrat. Ten kruháč tady.
Jo. Ale můžeš jet. Nebudu ti lhát, měl jsem jako tam na konci už celkem jako strach z toho, jak to šlo. Tam nalevo, tam bys prostě uklous a letěl až dolů. Začínají padat kroupy nebo sníh nebo co to vlastně, počkej, já ti to chytím. Normálně, čekuj to. Tyhle ten dres. Tam bude. Asi je na čase jít. Pojď do auta. Nemusíte se bát, všechno točíme a bude to ve vlogu. Tohle je brutál. Tohle ty blesky. Jsme 2715 metrů nad mořem. To je hrozná výška. A ještě autem. Jsem kolik má Sněžka? 1600? 1602. Myslím, že bys vyjel prostě skoro dvě Sněžky. Dobře, ne skoro, ale to je pár set metrů sem. Pár set metrů. Ten sníh prostě. Ten sníh, ale hodně jako. Já nemůžu platit, že to skloní. Já mám 3 mm vzorek, ty vole. Tohle z toho bude divočina ještě. A tady se tady sníh prostě. 2700 pade. Prší. Jaká? Že bychom nejeli zpátky, kudy jsme přijeli, ale druhým sjezdem dolů. To jo, ale zase jestli nechcem tady prostě chillnout a vychutnat si ty zatáčky a tam natočit ty šoty, protože to se prostě žene přes ty hory, to bude pršet asi všude. Tak se nám stalo přesně to, co jsme nechtěli a o čem jsme se bavili. Máme bílou tmu, nevidíme ani na 5 metrů. Teď se to zrovna zlepšilo, ono se to hejbe strašně rychle. Já chvíli nevidím na metr, teď vidím třeba na 10. A teď už to je zase zpátky, no. Rozhodli jsme se, že si jdeme dát do nějaký vesnice tady jídlo. Tam dobijeme baterky na drona, dočerpáme energii a zkusíme počkat, jestli se tohle nepřežene, protože by tady mohly být fakt jako super záběry z toho drona. Wow, tohle jste fakt hustý. Ještě minutu zpátky tady bylo prostě vidět. Teď tady není nic. Teď jsme se rozhodli, že vyjedeme úplně nejvíc, co to jde, až k tomu sněhu. A zjistili jsme, že tady nám už nemůže lítat ani dron. Takže... život, no je, ty vole, ty kameny jsou fakt velký některý. To je brutál. Tak jo, koulovačka, splněno. No, já si myslím, že bychom měli využít to, že Břeťovi furt běží a kladí mu to, tak mu pomůžem, že on telefonuje a třeba si všimně slepšit. Kamer. Píše. Myslíš, že jsi toho všimne? Jedem! Vylepšili jsme ti auto! To si děláte prvě, to bylo na zátěž. Tak si vezmu auto pro kadeřníky. Ne! Auto pro holky, tyhle. Vyjeli jsme na nejvyšší bod Labonet, kam se dá vůbec dojet. Jsme nějaký 2800 metrech. Tamhle nahoře ještě, tak 60 metrů vejš. Vyhlídka, kam se dá dojít pěšky, ale vzhledem k tomu, že je tohle počasí a my tady běháme jak tajtrlíci s dronem. A je 12 stupňů. My máme takový jako hopsa fráčky, kraťasy, víš jak. Není to na to. Jedem dál.
čekuj, co někdo napsal na Instagramu. Přesně, odpověděl na Instastory, kterou jsem dával, že se nám rozbilo něco, ale nebyla to Mazda. Tak první bouračky, pokud jste čekali, že to je ta MX-5, tak ne, motor zůstal, ale urvala se vrtulka u dronu. Kámen, no. To je prostě joke, který tady jedeme úplně celou dobu. A teď nám někdo přesně takhle nahrál. Samozřejmě to je sranda, jo? Pokud tady jsou milovníci Mazd, co nám nadávají už od prvního dílu, omlouváme se. Ne úplně teda, ale... Částečně. Částečně. Tak jo, pojďme vyzkoušet náš čtyřhvězdičkový motel. Tak je to asi nejvíc pokryvný klik, kterou jsem bych životě viděl. Nejsem si jistý, ale na Bookingu to vypadalo trošičku jinak. Moment. Teď to na Bookingu vypadalo úplně jinak. Taky to máte tak strašný. Ty máme úplně každý jiný pokoj, já mám bolo zkusující postel. Tak pojďte se sem podívat, ty vole. Hodně famózní koupel. Hele, tohle jste koupel, má? Tak to mám lepší teda. To mám o dost lepší. Kurva, na Bookingu bylo něco takovýhleho. Co to sakra je? Já jsem si taky myslel, že to je real. My jsme všichni mysleli, že to je normálně real. Ta klika? Zkoušel jste tu kliku? No ta klika nefunguje. Pochopili jste to? Máme úplně jiný, jsme venku a... Tady nejistí? No. Kde je ta postel ve tvaru srdíčka, kterou jsem nám objednal? Já jsem ji strašně potřeboval. Jdem si dát drink? No. Jdem si dát pivo.